Dobrý den, milí přátelé, vítejte u úvodu do další neděle, tentokrát třetí neděle postní. A jak to děláme teď v postní době, tak se více zase zaměříme na první čtení a evangelium si potom necháme k nedělnímu kázání. První čtení je z třetí kapitoly Exodu, tedy druhé knihy Mojžíšovi, a vypráví velmi známý příběh. Mojžíš pase na poušti stádo svého tchána Jitra a vidí najednou zvláštní jev. Keř hoří, ale neschoří. Tak ho to zaujme, jde k němu a Bůh na něj zavolá z toho keře, má si sundat topánky a povolává ho vlastně k tomu, aby šel a vysvobodil Izraelce z egyptského otroctví. Mojžíš se zdráhá, má z toho strach a tak mu Bůh zjevuje svoje jméno a posílá ho tedy. A já bych chtěl nám zase nabídnout tři inspirace, které snad se můžou dotknout naší každodennosti a zase se může nám snad podařit, abychom ve tom příběhu, který čteme, nad kterým se můžeme jako rodina třeba pomodlit a který si tedy připravujeme v té naší modlitbě na neděli, tak abychom viděli, jak se tam zrcadlí náš život. To první. Mojžíš tam není úplně v lehké situaci, řekl bych s troškou nadsázky, že ho tam potkáváme v takové krizi středního věku. On byl v mládí plný nadšení a myslel tedy, že to tak nějak svými silami dokáže pomáhat Izraelci. Je to taková ta epizoda, kdy tam zabijí toho strážce a tak dále, ale potom vlastně to nedopadlo úplně dobře, tak utíká, ožení se a začne vést takový normální život. Líbí se mi na tom jeho příběhu, že pořád nestratil schopnost úžasu. On vlastně vidí jev, nad kterým mohl mávnout rukou a říct si, tak tam hoří nějaký keř, ale on se dívá velmi pozorně a vidí keř, který hoří, ale neschoří. A žasne nad tím, co je to za zvláštní zjev. A tak to je možná první výzva, taková nečekaná do postní doby, že to může být doba, kdy můžeme více prosit o schopnost úžasu. K tomu, abych totiž žasnul, tak nesmím chvátat. Musím mít schopnost se zastavit a dát něčemu pozornost a potom také slyšet tedy volání nebo cítit se, že jsem ještě, že je možné, aby mě Bůh k něčemu novému volal. Že jsem ještě povolávatelný, že ještě nemám všechno v mém životě jasné, tak už to teda nějak dožiju až do té smrti. Tohle možná pro mladší generaci není úplně dobře srozumitelné, ale pro člověka od středního věku dále, nebo možná právě hlavně v tom středním věku, kdy mi najednou dochází síly a začíná velký stereotyp, tak znovu mít odvahu se nechat povolat, jít do nových věcí a myslím, že to tedy ale všechno začíná tím úžasem. Zastavit se, vidět kolem sebe ty dobré věci, zajímavé, dát na ně pozornost, ne pořád někam chvátat za tou svojí prací, když já tady mám ty své ovečky, které tady teď mám pást, ale umět odbočit z těch svých cest. Možná k tomu nás také vede postní doba. Dávejme tomu čas. To znamená umět nechvátat, umět se zastavit, umět dát pozornost, umět žasnout. Druhá věc, kterou na tomto příběhu mám hodně rád a zmiňuje ji papež František v Evangelii Gaudium, on si má zout opánky před tajemstvím. Samozřejmě tohle to často znázorně tedy tajemství boží. Ty opánky to jsou, tak to je taková jistota, je to vlastně, že se stává zranitelným. Uznává, že Bůh je tajemstvím a nejdu tam tedy s hotovými odpověďmi, ale nechávám se právě překvapit Bohem. Ale papež František toto, tenhle obraz, zout si opánky, vztahuje také na náš vztah s druhými lidmi. Umět si zout opánky před tajemstvím druhého člověka. Tedy i těch mých nejbližších, se kterými jsem doma, žiju třeba v manželství, mými spolupracovníky, samozřejmě, že už je hodně znám. Ale mít odvahu zout si opánky, což tady může být právě ty mé jasné pohledy a tady tohle člověka už dobře znám, umím v tom chodit takzvaně, tak teď to můžu právě nechat. Nějak si víc uvědomit, prožít, že i ten člověk, který je blízko mě a se kterým už jsem třeba hodně dlouho, tak je mnohem víc, než ho znám já sám. Vždyť já sám sobě jsem velké tajemství. Umět si zout ty opanky před sebou samým.
vědět, že jsem stvořen jako vzácný člověk a podobně tedy ti mý blízcí, dát jim tuhle šanci. Umět si zout opánky před tajemstvím svým, druhého člověka, druhých lidí a tedy také Boha. Dát pryč předsudky, dát pryč to, že máme jasno a nechat se překvapit, brát druhého jako tajemství. A poslední věc, je tam potom řečeno, že Bůh vidí milosrdnýma očima utrpení Izraele a už se na to nemůže dívat, ale nesesílá potopu jako za Noema, nebouchá tedy rukou do toho svého božského stolu a nepůsobí potopu, která by to všechno vyhladila, ale právě posílá svého služebníka, aby se namočil Moží zase zpátky do utrpení toho lidu a v boží moci to utrpení tedy změnil v tu zaslíbenou zemi. Jednak nás to tedy učí, že Bůh vidí, že má milosrdné oči, že není lhostejný k lidskému utrpení. Ale tam je hodně důležitá to, že to není jenom jako divák. Dívám se na zprávy, kde se něco ničí ve válce a nemůžu s tím nic dělat. Bůh, ten boží pohled, je pohled milosrdný a je to účinná láska. Posílá svého Mojžíše, posílá své posly. A ten největší jeho služebník je tedy samozřejmě boží syn. Mojžíš v tomhle je předznamenání Ježíše. A jak papež František velmi silným způsobem v té modlitbě teď ve středu při generální audienci zmínil, tak tím pádem se Bůh noří, právě proto, že ty věci vidí, tak se noří do toho utrpení Ukrajiny, do dítěte, které se narodí někde v krytu v Charkově, do mladého vojáka, který je povoláván navzdory třeba své vůli a tak dále. To znamená, samozřejmě tváří tvář tak veliké bolesti, jakou třeba teď prožíváme, nebo jakou vidíme v Ukrajině, tak nás může napadnout, Bože, vidíš to? A tenhle příběh nedává vysvětlení, nedává nějakou jednoduchou odpověď, ale naznačuje. Bůh to vidí a vidí to očima takovýma, že se ponořuje do toho utrpení. Ježíš se vlastně stotožňuje s těmi trpícími. A pokud my tedy v postní době se snažíme nějak hlouběji s Bohem setkávat, Ježíše hledat, tak nám to také nás to učí, že my můžeme Ježíše potkávat nejenom v naší modlitbě a v četbě písma, ale právě také v těch nejchudších nebo v těch trpících. A když k nám tedy přichází, tak to nejsou jenom ti cizí, o kterých my domácí se tedy musíme postarat, tak jak se to také pomaličku prostě u nás nějak objevuje, ale jde také o to, že to je věc duchovní a my jsme tím obdarováváni paradoxně Kristem. Když jim pomáhám, tak přijímám do svého srdce, přijímám do svého života našeho Pána. Takže i tenhle ten prvek nebo i tenhle ten rozměr to nějakým způsobem nese boží přebývání uprostřed války, uprostřed trpícího světa, kdy já se s Bohem mohu velmi radikálně a nově setkat v momentě, kdy těmto lidem se nějak snažím pomoct. A potom oni mě pomáhají, abych znovu žil své křesťanství, nacházel sám sebe a pro mě se mohou stát tedy také, teď to zase vracím k tomu původnímu, tím keřem, který hoří, ale neshoří. Dává mi, můžu žasnout nejenom nad bídou našeho světa, ale můžu žasnout nad tím, jak Bůh se ve své veliké lásce do této bídy velkoryse ponořuje. Tam se s ním můžu setkávat, tam mu můžu sloužit. A tohle jsou velké výzvy, kterým nedostačujeme, ale které nás právě můžou posilovat. My k její pomoci potřebujeme nejenom peníze a čas, ale také vnitřní energii a nadšení, aby všechno to, co třeba jde trochu jinak, než si představujeme, i během té pomoci, tak aby jsme nezatrpkli, abychom se prostě naštvali, tak ať nás provází tato vnitřní síla. Ať je to setkání s Ježíšem a ať ta duchovní rovina, o kterou se tolik snažíme, má tenhle praktický přesah.
Ať nám tomu Pán žehná, děkuji, že jste se dívali a přeju nám požehnanou neděli a také další týden a těším se zase příští neděli při úvodu.